Ve výrobních společnostech generují linky, stroje nebo samotné části strojů velké množství chybových hlášek a alarmů, které je potřeba nějakým způsobem vyhodnocovat a analyzovat. Abych věděl, na jaké alarmy se mám zaměřit, nebo abych odhalil nové skutečnosti, které mi mohou pomoci k zefektivnění údržby, potřebuji mít kvalitní reporting. My pro vyhodnocení a analýzu alarmů používáme Power BI, což je Business Intelligence nástroj, a v tomto videu si ukážeme, jak v něm pracovat. Nacházím se v prostředí Power BI, kde mám předpřipravený přehledový dashboard alarmů. Vlevo nahoře si můžu zvolit časové období, například mě zajímá, co se dělo z hlediska alarmů v období od 25. do 29. ledna. Časové období si vyberu pomocí myši. Vidím, že za toto časové období vzniklo 860 alarmů, celkem trvaly 9221 minut a průměrné trvání jednoho alarmu bylo 11 minut. V prvním grafu vidím 10 nejčastějších alarmů, které za dané časové období nastaly. Vidím, že nejčastějším alarmem byla vysoká teplota, která v tomto období nastala 181krát. V tomto grafu vidím nejenom četnost, ale také délku trvání jednotlivých alarmů formou křivky. Tudíž můžu zjistit, že nejčastějším alarmem sice byla vysoká teplota, ale mnohem déle trvá alarm netěsnost a právě na tu bych se měl zaměřit. Vidím, že netěsnost trvala 2532 minut a nastala 179krát. Pokud tedy budu chtít analyzovat alarm netěsnost, můžu na ní v tomto grafu kliknout a celý dashboard se mi zafiltruje právě na alarm netěsnost. Vidím tedy, že mi v období od 25. do 29. ledna nastala netěsnost 179krát, celkem trvala 2533 minut a průměrné trvání jedné netěsnosti bylo 14 minut. V pravém horním grafu vidím, že netěsnost nastává pouze na grobenech. Pokud mě zajímají konkrétní grobeny, kde netěsnost nastává, vyberu si v horním menu šipku dolů a kliknu na typ stroje groben. Tím jsem se dostal do většího detailu a vidím, že ze 179 alarmů netěsnost nastala 120krát na grobenu AP6270 a 59krát na grobenu AP2300. Pomocí šipky nahoru se vrátím. V grafu pod ním vidím, jak se alarm netěsnost vyvíjel v čase. Například vidím, že nejčastěji nastal 28. ledna, a sice 39krát. Vlevo dole vidím, ve kterých oblastech údržby mi netěsnost nastávala. Vidím tedy to, že na montáži nastala 120krát a na mechatronice 59krát. Vpravo dole mám pak tabulku, ve které vidím, kolikrát netěsnost v jednotlivých dnech nastala, jak dlouho trvala a na jakém byla stroji. Tak a takovýmto způsobem mohu jednoduše alarmy vyhodnocovat a provádět na nimi datovou analýzu, která mi pomůže odhalit nové skutečnosti a potenciálně zefektivnit údržbu. Na našich stránkách najdete odkaz, kde si můžete práci s tímto dashboardem sami vyzkoušet a pokud byste se chtěli dozvědět, jak lze takovýto dashboard snadno vytvořit, tak klikněte na další video.